Jeden z nejúspěšnějších československých i světových závodníků a také nejvýznamnější československý reprezentant v motocyklistice ve své době, František Bartoš. Na domácích okruzích dosáhl 5 titulů mistra republiky. V celkovém hodnocení mistrovství světa skončil na 10., 11. a 12. místě. Největší úspěch ale slavil na nejtěžším závodě světa, Turist Trophy na ostrově Man, kde získal jako první československý závodník stříbrnou repliku pro nejrychlejší jezdce. Celkem jich během svého působení získal 3. Já jsem se s Františkem Bartošem seznámil v autoškole. Oni tady tenkrát učili v autoškole závodníci Marenčák a Havel a řada dalších. Já už si je nepamatuju, nebo si je teď momentálně nevybavím. A František byl takový nesmírně skromný, uzavřený člověk. Seznámili jsme se teprve později, když zjistil, jakože akademický sochař je normální člověk, jako každý jiný, že jsem prostě chlap jako oni. A oni mi pak velmi pomáhali. Já jsem samozřejmě neměl automobil, nic, a oni, když jsem potřeboval dělat soutěže a tak, tak mi vždycky nějak zařídili, že ten žák jel s tou dodávkou a že mi to vzali a tak dále. Byla to fantastická doba. A mě to jeho závodění tak velice zaujalo, protože on v té době vyhrál Nürburgring, že jo, naše Čezeta jako byla skvělá a on ukázal světovým závodníkům záda a každý se divil, odkud ten synek je, jo. Takhle nám to vypravoval, odkud ten synek je, no a on byl z Ostravy, že? A právě v Ostravě Radvanicích vznikl na jeho počest okruh Františka Bartoše. O odkaz tohoto závodníka se nejvíce starají členové týmu Raba Motorsport. Výročí související s jeho osobou stále slaví a mezi sebe zvou i manželku Helenu Bartošovou. Podařilo se nám získat nahrávku jednoho z posledních společných setkání. Byl to hodný člověk, celkem byl, no. Byl vtipný, bystrý, jezdit uměl, ale v chalupě nic. Víte, to jako robit to neexistovalo, jako aby něco přirožil jako na dobí, nebo tak to neexistovalo. On měl úžasnou paměť pro zatáčky, pro trať, jo. To, a ještě taková věc zvláštní, to vím zase od ostatních závodníků, že on před startem byl úplně uzavřený, až bledý, ano. A on vždycky říkal, já před tím startem mám strach, jo, já jsem plný strachu, ale jak už na to skočím, tak už jedu. Jako jenom jsem viděla Brno a to šel, spadnul, měl tam pad a tak ještě ten mechanik mi říkal, tak pojďme, že jdeme, ten je posekaný na tribunu. Já jsme šli na tu tribunu, na ten tranta, musel jít, kvůli startovného jako z fabriky, tak přijel poslední. Tak jsem viděla ten závod a on ten závod vyhrál. To byl jediný závod v Brno, který jsem viděla. Jinak jsem se nechodila to dívat. Třeba, když byl závod o Modrosu, Olzy, tak já se na něho dívám, on sedí na obrubníku u cesty, tenkrát nebyly ty tratě, jezdilo se aj přes koleje tam, že? Sedí, rozbil sklenici, jo, kladivkem to tam rozbíjel, říkám, co děláš, ale nemám pastu na zabroušení ventilu, musím zabrousit ventily, jo, protože tak rozbil sklo, takhle to osel přes řídky platinko, jo, a na trochu oleje a zabrušoval ventily. Ano, to jen abyste věděli, proč se ti lidé tenkrát, no nebyli ty prostředky, jo, ale to nadšení a hlavně taková ta nějaká buldočí vůle, ano, jet, já to musím dokázat, no, tak, asi tak to bych ho dokreslil. Jinak v práci ho měli rádi, všichni ho měli rádi, přestože byl taková, ale ne, nedej bože, když se sešli třeba se šťastným, tak to se zrychtovali ohromně. A tady taky, že jo, tak to tím Ostrava byla pověstná tenkrát, no. Po ukončení kariéry pracoval František Bartoš jako zámečník u záchranné služby v Ostravě Radvanicích. Všichni jezdci i lidé, kteří ho znali, na něj vzpomínají velmi rádi, jako neskromného a mimořádného člověka.